Beskydy. Krásný, ale také drsný kraj, ve kterém žijí hrdí lidé a vaří se zde výborné pivo. Na hřebeni hory Radhošť stojí socha boha Radegasta, pohanského boha, který je odpradávna symbol hojnosti a úrody. Radegast, který dal také název pivu výjimečnému svou hořkostí. A protože pivo by nikdy nebylo pivem bez křišťálově čisté vody, teče pramen Morávky až dolů do Nošovic, kde stojí pivovar Radegast, jeden z nejmodernějších českých pivovarů, vyhlášený pivem s výjimečnou hořkostí a také svou technologií, díky které se řadí k nejúspornějším pivovarům ve spotřebě vody na světě. A nejen to. Všichni v Radegastu si totiž dobře uvědomujeme, že péče o vodu a krajinu je nezbytná a že to, co si z přírody bereme, jí musíme v dobrém vracet. Proto pomáhá Radegast s budováním mokřadů, vracením vody do krajiny a ve vysazování nových stromů pomáhajících vodu v krajině udržovat. Víme totiž, že na každé kapce záleží. Ale zpátky k pivu. U jeho zrodu byl český sládek Jaromír Francl. Nebál se, stál si za svým a uvařil na svou dobu nezvykle hořké pivo. Pivo, které se dokázalo rychle vrít do srdcí milovníků piva nejen v regionu, ale nakonec i v celé České republice. Pivo, které věrně odráží ráz a charakter severní Moravy. Jeho výroba se od první dávky v roce 1970 každým dnem zdokonaluje díky moderním varnám, stáčírnám a celému procesu výroby. Přitom si ale zachovává svůj ráz a originalitu. Kombinace 3 českých odrůd chmele, kvalitního ječmene, ze kterého si vyrábíme slad ve vlastní sladovně, a měkké vody z Morávky jsou zárukou špičkové kvality a neoddiskutovatelně unikátní chuti piva. Noví sládkové dohlížejí ve stopách Jaromíra Francla na to, aby byly vždy dodržovány tradiční varní postupy. A kromě toho, že musí být Radegast správně uvařený, je také potřeba ho umět správně načepovat, čemuž věnujeme velkou pozornost. Kromě každodenní komunikace s profesionály, tedy výčepními, která je pro nás samozřejmostí, jsme mysleli i na veřejnost a připravili školu čepování, ve které i vás rádi naučíme, jak má správné pivo ve správné sklenici vypadat. Sklo a další dárkové předměty si pak můžete v klidu vybrat v obchodě našeho návštěvnického centra nebo online na našem e-shopu. Když vystoupáte na Lysou horu, rozhlédnete se kolem sebe a přitom ochutnáte jakékoliv z našich správně hořkých piv Radegast, pochopíte, proč jsme na něj náležitě hrdí. Život je hořký, bohu dík. Radegast.